Vážení návštěvníci, jménem organizátorů Týdne mozku vás vítám zde na Akademii věd České republiky. Dovolte, abych vám také představila pana docenta Davida Netuku, který v současnosti působí na neurochirurgické klinice první lékařské fakulty a také v ústřední vojenské nemocnici Střešovici tady v Praze. Pan profesor zde vystoupí nyní s zde nyní vystoupí s přednáškou neurochirurgie a moderní přístupy k vyšetření mozku. Já vás poprosím, pokud máte nějaký dotaz, počkejte s ním až po skončení přednášky, pokud to není vyloženě aktuální dotaz k slajdům, které tady bude mít pan docent. Je to z toho důvodu, abych vlastně tato přednáška je nahrávaná, tak vás poprosím, aby když bude nějaký dotaz, jste se přihlásili a já vám dám mikrofon. Zároveň bych vás chtěla poprosit, abyste nyní stišili nebo zcela vypnuli své mobilní telefony. Děkuji a předávám slovo panu docentovi. Dobrý den, dámy a pánové. Já samozřejmě organizátorům děkuji za pozvání a rovnou jim to trošku zkomplikuju. Kdybyste přecenili jakýkoliv dotazy k jednotlivým diákům, klidně se přihlášte a já za váma přiběhnu s mikrofonem, aby se to všechno nahrávalo. A protože přece jenom tohle fórum přednášení je trošku složitější, než když člověk přednáší kolegům neurochirurgům nebo neurologům nebo všeobecným chirurgům, aby člověk vybalancoval mezi nějakými obecnými poznámkami a pak třeba moc specifickými věcmi, takže kdyby vám něco přišlo úplně zmatené, ještě zmatenější než já, tak klidně svedněte opravdu ruku a můžete mě zastavit a já se pokusím to vysvětlit, nějak objasnit a vlastně říct, co a proč děláme. Když jsem přemýšlel, jaká témata z neurochirurgie si vybrat, tak taky to není úplně jednoduché. Mohli bychom se na to dívat nějak technicky, abychom ukazovali, co kudy my se dostaneme, odvrtáme zde tuhle kost, tamtu kost, odklopíme tvrdou plenu a bude to taková technikálie, která si myslím, že není úplně tím nejzajímavějším v tom oboru, protože tím nejzajímavějším je ten mozek. Samozřejmě my se snažíme hledat co nejbezpečnější cesty k danému ložisku, abychom nepoškodili okolní struktury, ale nechci povídat tady o nějakém opravdu technickém vrtákování bazelební a podobně. Pak zase musíme rozdělit neurochirurgii na ten základní oblasti, když operujeme mozek nebo míchu a páteř a periferní nervy, to všechno pojmout určitě není možné, takže jsem zůstal u toho, co mám popravdě řečeno, radši to je mozek. A když z toho mozku, tak si nemyslím, že je rozumný popisovat nějakou konkrétní diagnózu, nějaký naši soubory, ale spíš se opravdu podívat, co se maličko vyvíjí ten pohled třeba v posledních ne roce, ale 5-10 let, co nám pomáhá v plánování operací, co třeba nám může dát nějaké informace před tou operací, co nám pomáhá s tím pacientem už dopředu před tou operací diskutovat na daleko lepší úrovni, než to bylo kdysi. Tady máme pamětnici, jak když to bylo z dob, kdy vlastně nebylo žádné zobrazení, nebo bylo samozřejmě nějaké zobrazení, ale bylo nekvalitní. Ty zobrazení se dělali, vlastně kontrastní látka se třeba dávala do komorového systému, kde je mozkomíšní mok, nebo se dělala vyšetření cév zásobujících mozek, to se dělá i dneska, ale dělalo se to pro vyšetření nějakých mozkových nádorů, byly to nepřímý zobrazovací techniky a musím říct, že já mám určitě úctu ke generaci neurochirurgů, kteří byli schopni dle toho operovat. Já rozhodně bych to schopen nebyl, my máme prostě techniku, víme dopředu, co jdeme operovat. Já si se nebudu tajit tím, že můj dědeček byl také neurochirurg v Hradci Králové, kde zakládal neurochirurgii a ten vždycky říkal, že z začátku to bylo velké dobrodružství, protože oni opravdu nevěděli, co jdou operovat. Oni věděli nějaký základní data, měli neurologický obraz a pak po té odklopení kosti a tvrdé pleny, tak často byli překvapení, co tam nachází. To samozřejmě v dnešní neurochirurgii už se tak neděje díky samozřejmě zobrazovacím metodám. Největší pokrok jsme neudělali v tom, jestli operujeme líp technicky. Máme samozřejmě lepší mikroskopy, lepší instrumenty, to samozřejmě víme, máme lepší pochopení funkce mozku, ale ten dramatickou změnu nám přinesla ta diagnostika. Diagnostika předoperační, která je velmi přesná, která nám umožňuje dopředu predikovat, co tam bude. A další věc je, ta diagnostika nám říká, že v mnoha případech
je nejlepší typ operace, nejlepší typ operace je sledování pacienta, protože dřív zase nebyly dostateční data, jaký jednotlivé choroby mají prognózu, jaký mají vývoj, takže prostě i dle té rezonance my můžeme se rozhodnout, v tomto případě je nejlepší pacienta sledovat, nebo máme operovat, nebo ho máme ozařovat, nebo se dělají nějaké výkony přes tříslo. Takže tohle je ta velmi významná změna, ne samozřejmě v posledním roce, ale v posledních, řekněme, 10-20 letech, a to je samozřejmě rutinní zapojení magnetické rezonance, a nejenom rutinní zapojení té normální rezonance, ale třeba i těch jemnějších technik. Vyšetřování funkce mozku, funkční magnetická rezonance. Funkční magnetická rezonance, já na ní mám dva pohledy. Jeden pohled je, že to je naprosto skvělé, vynikající, a druhý pohled, že to je k ničemu. To skvělé a hrozně hezké je, že to je neinvazivní, pacient se lehne do magnetické rezonance a udělá nějaký úkol. Může se testovat řeč, může mluvit, může číst, může testovat zrak, může hýbat. A na základě změny prokrvení mozku v dané oblasti, dle té funkční magnetické rezonance můžeme určovat, kde jsou ta jednotlivá centra. My samozřejmě dle anatomie víme, kde by měla být, ale třeba pomalu rostoucí nádorový proces to může změnit, může to posunout. A navíc je velká variabilita třeba řečových center. To, co je v knížkách hrozně hezky nakreslený, je jedno centrum pro tu část řeči, kdy my vyslovujeme, a druhá část řeči pochopení. Ten systém je daleko komplexnější a není rozhodně nějaký jednoduchý dvě tečky, které jsou spojené. Takže ta funkční rezonance je hrozně hezká, že nám to řekne, kde ta základní centra by měla být uložena. Neinvazivně, nemusím pacientovi do nic řezat, nemusím mu škodit některá. Na druhou stranu, ta funkční rezonance, když to byla ta chvála, a teďka budu pomlouvat, a to pomlouvání je o tom, že to je statistická metoda, která s nějakou pravděpodobností, s nějakým prahováním mě řekne, kde ta centra jsou. A obecně se dá říct, ta pravděpodobnost je, řekněme, kolem 90-95%. Ale to mě může napomoci při tom rozhodování, co s tím daným pacientem dělat, jestli je to ložisko třeba blízko určitého centra, ale já nemůžu pacientovi před operací říct, že z 90% pravděpodobností po operaci bude hýbat končetinou a z 10% ne, že vlastně nevím. Takže to je ta kritika na to, že ta funkční rezonance nám pomáhá plánování, ale člověk musí vědět limity té metodiky, a proto ještě musíme zapojovat další věci. Jedna z věcí je intraoperační elektrofyziologie, vyšetřování, jednoduše řečeno, stimulujeme někde třeba mozkovou kůru a snímáme odpověď ve svalech. Nebo obráceně stimulujeme nerv, senzitivní citlivostní nerv, a snímáme to z mozku. Tak studujeme jednotlivé dráhy. Pak můžeme stimulovat jednotlivé hlavové nervy a hledat odpovědi těch hlavových nervů. S nadsázkou říkám, že s kolegou, který teda bohužel před nějakým časem odešel, ale když u nás pracoval, tak manželka říkala, ty s ním strávíš daleko víc času než se mnou. Což měla pravdu, protože dnešní neurochirurgie bez té monitorace funkcí na sále prakticky neexistuje. Kdo to dělá bez monitorace, dělá to špatně a ohrožuje pacienty, takže prostě většinu operací nějakým způsobem monitorujeme funkci. A teďka se dostávám k tomu, co jsem si vybral, nějaký dvě témata, a to jsou teda dráhy, vyšetření předoperačních drah základních mozkových, co nám pomáhá, a pak věc, která bude začátku znít triviálně, protože operace při vědomí se dělaly, tak začala neurochirurgie, tak se dělaly operace, pak se to hodně opustilo a všechny jsme uspávali, a v posledních, řekněme taky 10-15 letech, je návrat k tomu, že se vybírají pacienti, u kterých je s výhodou operovat při vědomí, zlepšily se algoritmy anesteziologické na sedaci pacienta, ale přitom nespí, zlepšily se možnosti zobrazovací a i nějaké další funkční záležitosti. Takže to jsou dva okruhy, kterým by se chtěl věnovat. Základní samozřejmě otázka, co je více, jestli je funkce nebo obrázek. Ty obrázky, které budu ukazovat, jsou vždycky hezký, a starší generace neurochirurgů nad nima jásá, protože to je vždycky hrozně sexy pro neurochirurgové.
ty starší zejména vždycky byli zvyklí na černobílé obrázky a teď, když tam mají nějak vybarvený ty dráhy a je to jednou červený, zelený a různě se to promotává tam, tak to je hrozně hezký. Ale ta kritika je o tom, že samozřejmě důležitější je ta funkce. Takže musíme to všechno zkombinovat, když nekombinujeme, když se zamilujeme do jedné techniky. Třeba jeden relativně slavný francouzský neurochirurg, ten se zamiloval vášnivě do operování při vědomí. Ten by operoval při vědomí i slepé střevo, protože by si myslí, že jinak se nedá operovat. A je to o tom, že když to už přijde do vášně, tak zase už to je něco špatně, protože ten to dělá takhle všechno při vědomí, tvrdí, že všechny funkce vyšetří, všechno odstraní a nic nepoškodí. Je to tak, že milý kolega je určitě uznávaný zatím, myslím, že to brzo skončí, protože to je taky věc chirurgů obecně. Jak jsme soutěživí, tak samozřejmě člověk rád prezentuje dobré výsledky. A základní jako podmínka, aby člověk mohl to prezentovat legitimně, tak samozřejmě prezentovat ty výsledky čestně, nevymýšlet se, neskreslovat ty výsledky. Bohužel u těch velmi kompetitivních chirurgů, třeba i neurochirurgů, tak oni postupně jako snižují rizika těch operací, a pořád jakoby jsou lepší a lepší výsledky a větší resekce. A pak jsou ještě takové extrémy, kde málem se dostávají do záporných čísel, takže vlastně těm pacientům nedáváme žádný rizika té operace a jenom je zlepšujeme, což samozřejmě není možný. A znám skupinu neurochirurgů, kteří pak spíš by měli přejít buď to do péče NUDZu, anebo psychiatrické kliniky na Karláku, protože ty jsou prostě už zblázní v tom, že všechno se dá bezpečně vždycky odstranit. Takže nejdůležitější je vnitřní integrita a prezentování samozřejmě čestně výsledku a přiznávání komplikací. Takže to, čemu se říká ty dráhy, to je traktografie, takže vyšetřování dráh, to slovo je na základě difuze, diffusion tensor imaging. A my dopředu nějaké ty základní dráhy si vyšetříme a může nám to pomoct v nějakém rozhodování. Pomůže nám to o předoperační úvaze o rizicích operace, budeme vztahovat, kde je nádor a kde je ta určitá dráha. Samozřejmě tohle je ta, jak bys to nemělo používat, ale znám taky takové kolegy, kteří budou ohromovat pacienty těma obrázkama, protože ono to vypadá opravdu jako hezky. Co je to správné použití, je pak i naplánování. Durotomie, dura je tvrdá plena, obal kolem mozku a my, když si odklopíme kost, tak už pak odklápíme tvrdou plenu a někdy, by to není v dnešní době často, tak ten mozek může být oteklý a může se vlastně dostávat z toho normálního postavení a byť dneska raditně nás to může donutit k tomu, že bychom museli rychle část nádoru odstranit. Snažíme se tomu vždycky vyhnout, ale teoreticky je to možné. A proto, kde si tu blánu kolem mozku otevřeme, naplánujeme i dle těch funkčních záležitostech, abychom samozřejmě pod tou tvrdou plenou, kde to otevřeme, nebyla nějaká ta důležitá dráha. Samozřejmě nejdřív kortex mozkový a pak ta dráha. A pak tohle slovo je o tom plánování toho přístupu do toho mozku, kudy se dostaneme k té lézi. Otázka je, jestli můžeme tu rozšířit ty naše operace jenom podle toho, že si zobrazíme ty dráhy, ty dáme do navigačního přístroje. Navigační přístroje v neurochirurgii jsou naprosto standardem. Je to o tom, že použijeme předoperační data, buď to z CT nebo z magnetické rezonance, jsou to tenké řezy po milimetru, zrekonstruuje se 3D obraz mozku a i lebky, zaregistruje se v prostoru ta hlava toho pacienta a pak jenom během té operace my ukazovátkem si ukazujeme na jednotlivé části, buď na povrchu mozku nebo i hlouběji a ukazuje se nám to live na těch předoperačních obrázcích. To je technologie, která je k dispozici, rutině se užívá 10-15 let a pomáhá nám to zase třeba zmenšovat ty přístupy a lépe cílit. Jiná kapitola je intraoperační magnetická rezonance. To je o tom, že my s pacientem během
operace si zajedeme do magnetické rezonance a tam zobrazíme ten nález, co se podařilo odstranit, jestli tam není nějaká komplikace, jestli tam není nějaké krvácení nebo nedej bože nějaké nedokrvení mozku. A podle toho my se rozhodujeme podle určitou nádoru, pokaždé to je trošku jinak, jestli se má něco operovat dál nebo nemá operovat. Otázka ještě, kdo ty dráhy má připravovat, s tím, že tohle bylo trošku pro jiné auditorium, ale buď to dělají kolegové z rentgenu, kteří to dělají výborně, mají na to ještě dokonce lepší softwary a lepší tu matematiku zatím a vlastně nám tam zobrazí ty určité dráhy. Vždycky tam je otázka, aby ten kolega z rentgenu komunikoval s neurochirurgem a aby pochopil tu klinickou otázku. My nechceme zobrazit všechny dráhy v mozku, to ani nejde technologicky. My si musíme vybrat to, co je pro nás klinicky důležité. Jestli třeba je pro nás rizikové, třeba díky přístupu zraková dráha, nebo jestli je pro nás riziková dráha pro hybnost. A podle toho třeba my můžeme plánovat tu naši strategii. Takže pokud to dělá rentgenolog, je to v pořádku, nemám s tím žádný problém, mají velmi na to dobrou technologii, ale musí vidět tu naši klinickou otázku, aby pochopil, co ten neurochirurg, s čím se tam setkává. Jestli prostě, a xkrát jsme to viděli právě u těch zrekonstruovaných obrazů, že jsme říkali, to je krásný, je to na tom ohromení toho auditoria, prostě aby se na to lidi dívali, jak to jsou pěkně hezký čáry, který hned konečně už ukážu, ale pro tu klinickou praxi mě to nic nepřinese. Samozřejmě dokonce někde to je laboranti, nebo to může dostat nejmladší doktor po škole, nejmladší rezident na neurochirurgii. Já si myslím, že pořád je velmi rozumné, když se to dělá ten operatér, který plánuje tu svoji strategii, jak bude k tomu pacientovi přistupovat. Otázka je, který v praxi ty dráhy. Těch dráh je samozřejmě spousta, já tady vypichuji jenom ty nejdůležitější, ty nejzákladnější. Dráha kortikospinální, což je dráha pro hybnost, zjednodušeně oblast mozku, která mě řídí hybnost druhostranních končetin. Zraková dráha, v některých případech můžu zobrazovat dráhy, které nám zobrazují propojení mezi oběma mozkovými polokoulemi. A nebo, a to je popravdě řečeno téma na úplně jinou ještě diskuzi, a bylo by to strašně dlouhý, zobrazování základních řečových drah. Tohle asi můžu přeskočit. Tak, teďka jenom ukázka, jak když si to děláme v našem softwaru, neurochirurgickém plánovacím, takhle si třeba zobrazíme dráhu pro hybnost končetin, takzvaná kortikospinální dráha, kde to prochází hlubokými strukturami, tam to je velmi standardizované nebo jasně dané, a kudy prochází, kde je vlastně ta projekce na povrchu mozku, na tom kortexu. Takže takhle to vypadá. Můžu si zobrazit propojení třeba těch mozkových polokoulí, byť tady, tady vidět, jak jsou propojené ty hemisféry a jak to spolu pak komunikuje. Tohle je tady modře zaznačená ta zraková dráha, která nám může mít ohrozit třeba, když budeme operovat nějaké ložisko mediálně, takže ještě v hloubi od té dráhy, tak můžeme poškodit zrakovou dráhu a tomu pacientovi vlastně sebrat půlku z horného pole. Což je velký, těžký deficit pooperační a proto musíme vždycky zvažovat, jak k té dané lézi přistupovat. A tohle je jenom ukázka základní dráhy, který patří mezi řečový, tady to je prohozený ty strany, tohle je vlevo, mezi čelním lalokem vlevo a spánkovým lalokem vlevo. A to je prostě o tom, že nám to ta řeč musí nějak komunikovat. Nemůže být jenom to jedno místo, který nám něco tam, kde jsou ty buňky, ale musí to být všechno propojené. Co je pro nás právě tou novinkou a co je velmi příjemné, že dřív to trvalo půl hodiny, tři čtvrtě hodiny třeba ty přípravy těch zobrazení dráh a dneska už zase ten software se velmi posunul a tohle jsou výraz základní anglický, že vlastně na pozadí v tom počítači už dopředu proběhnou nějaké procesy, nějaké korekce nepřesností, pohybu a šumu a vyladí se ten obraz a
Pak dostáváme takovéhle zobrazení, tady třeba takhle je zobrazen nádor v mozku a právě pro neurochirurga já nepotřebuji vědět všechny ty ostatní dráhy na druhé straně mozku, daleko vepředu. Potřebuji vědět ty dráhy, které jsou v blízkosti toho nádoru. Takhle to je úplně jiný pohled na mozek. Tohle jsou normální řezy, když si rozřízneme hlavu takhle. Tenhle řez, takzvaný koronární, rozřízneme hlavu takhle. A tenhle řez, tomu se říká sagitální řez, rozřízneme takhle hlavu. A to jsou základní řezy, na které jsme zvyklí, na které se díváme. Ale v některém případě je přínosné udělat obraz, kdy se vlastně jakoby rozloží celý ten kortex, ten povrch toho mozku do jednoho obrázku. Vypadá ten mozek nejenom úplně jinak, než na těch předchozích. A s tím, že tady lépe vidíme určité anatomické záležitosti, třeba oblast stran motorické krajiny, a lépe můžeme si zobrazit tu projekci těch mozkových drah do skrz mozku z toho povrchu, pak do hloubky. Postupně se tam odstraní ty vlastně ty dráhy, které jsou pro nás zbytečné, nepřináší žádnou informaci, vlastně byly by jenom takovým šumem. A tady už mám tady vyznačený ten nádor a tady zrovna mě jde o tu dráhu pro tu motoriku. A vlastně na konci mám zobrazený ten nádor a tady jak nalíhá ta dráha pro hybnost druhostranních končetin a právě mi to pomáhá i v tom plánování. Takže samozřejmě tohle mě potvrzuje, že nemůžu přistupovat k té lézi tady ze předu, měl bych ze zadu, ze strany, postupně odstranit ten nádor a pak stimulovat ty oblasti, jestli už nejsem v té dráze. Protože je spousta mozkových nádorů, kde jsou podtypy, kde se snažíme o maximální možnou radikalitu a třeba nějaké přechodné oslabení končetiny, které se zrehabilituje, je dobrým výsledkem. Na druhou stranu jsou případy, kdy ta operativa pomáhá jen částečně a pak musíme být co nejšetrnější. A tohle jsem nechal schválně normálně firemní, aby to bylo jak to je live, že tohle není nějaký tykata. It is possible at any time to also erase fibers both in 3D for larger bundles and 2D for more precise deletion. The all-new brain projection view enables direct review and functional planning on the cortical surface. With functional areas identified, a brush can be applied to mark the area as a region of interest. Dynamic live tracking in 2D, 3D, and brain projection view is another unique option for quick, interactive fiber visualization. Changes due to adjustment of one of the tracking parameters are also instantaneously displayed. Takže vlastně to je ukázka toho, že to už člověk vlastně může live si promítat tu oblast, kterou chce zobrazit, ten region of interest, a k tomu se mu zobrazují ty dráhy. Nedopočítává se tam něco minuty, ale prostě posunu si ten oblast, kterou si chci zobrazit a už tam vidím zase ty dráhy. Jenom ukázka, že to samozřejmě není jenom firemní, tak na nekvalitní video, že to je to samé, když to člověk dělá u sebe v práci, se tam posunou tím region of interest a mění se mi to zobrazení těch dráh. Nepůjdu nějakých detailů, ale je to vlastně live zobrazení základních drah v mozku. Tohle je ještě horší video, ale jenom zase ukázka. Není to počítačová hra, ale zobrazuje se mi tady změna té dráhy a podle toho můžu studovat ten mozek a pomáhá mě to v přípravě na tu operaci. Tohle si myslím, že přeskočím, protože já jsem asi úplně nevěděl, jak do jakých detailů jít. Je to o tom, že my si zobrazíme ty dráhy, funkční centra té funkční magnetické rezonance, ale během té operace ještě si pomáháme tou elektrofyziologií, o které jsem se zmínil, stimulujeme ten mozek, zkoumáme odpovědi. A my jsme dělali studii na téma,
máme předoperační magnetickou rezonanci, předoperačně zobrazená centra, předoperačně zobrazené dráhy. A jestli se na tohle můžeme spolehnout, nebo jestli ta elektrofyziologie, ta funkční vyšetření během té operace je přínosnější. A pak my máme ještě možnost, že s pacientem si zajedeme do té magnetické rezonance, uvidíte to potom, a tam si zobrazíme ty nálezy morfologické, ale zároveň si můžeme udělat i ty dráhy znova během té operace. A tam jsme studovali přesnost těchto metodik, jestli bychom dle této technologie, všechny technologie, mohli opustit tu část během operace té elektrofyziologie. A bylo to o tom, jestli na co si máme spolehnout více. Protože když půjdu kratice k té elektrofyziologii, studuju mozkový kortex a když půjdu třeba k té motorické dráze, to je ta prostě takový ten nejjednodušší příklad, tak je jistá rovnice, která by byla taková, že ji pochopí neurochirurg, nebude tam žádný integrál a prostě bude to, že jeden miliampér, když stimuluju, tak se rovná přibližně 1 mm. Je to o tom, že když já vyvolám tu odpověď třeba na 5 mA, ta odpověď budu stimulovat mozek a budu mít stav v nějakém svalu na ruce třeba, tak bych měl být 5 mm od centra pro hybnost. A když jsem těch 4-5 mm od toho, tak pacient by po operaci neměl mít deficit. Tato rovnice je hrozně lákavá, hrozně hezká, ale on je přece jenom v reálném životě tyhle rovnice takhle úplně nefungují. Jde o to, že může to být ovlivněno mnoho faktory. Samozřejmě jeden z faktorů je anestezie. Dneska už jsou standardní protokoly, to se zlepšilo výrazně, ale přece jenom může být vliv anestezie na ty odpovědi. Dalším vlivem může být, jestli pacient před operací má nějaké už oslabení končetin, tak tam tu elektriku, kterou pouštím do mozku, musí být větší, aby se vůbec něco vybavilo. Tak to je třeba jeden z faktorů, který to ovlivňuje. Další z faktorů je, když pacient měl záchvaty, když měl těsně před operací záchvat, tak to bude zvyšovat ten práh stimulační. Když zase, to je jenom spíš anamnéze, tak jsou pacienti, kde to dokonce se snižuje. Takže prostě není to takhle, ta rovnice není tak jednoduchá. A další věc je, tyhle všechny studie, které došly k tomu, že 1 mA, 1 mm, tak využívají tu předoperační rezonanci, tu navigaci. Mám zaregistrovaný hlavu, mozek a porovnávají ty vzdálenosti těch některých center. A vlastně v těch studiích se tak trošku mlčí o tomto fenoménu, o brain shiftu, což je posun mozku. My prostě, když otevřeme tvrdou plenu, tak může třeba, když ten mozek je oteklý, tak ten mozek trošku expandovat. Pak my resekujeme, zase to zapadává do té resekční dutiny ten mozek. Vypouštíme mozku míšní mok, dochází k posunu. Takže těch změn gravitací, dle toho, jak máme naplánovanou tu operaci, tak to jsou všechno věci, které posouvají ten mozek a aby došli k této rovnici, tak používají ty data předoperační. Z toho je vidět, že ta přesnost nemůže být absolutní. A já tohle nepůjdu, bojte se do nějakých detailů, to by nebylo správně. Já spíš jak to udělám. Tam jde zase jenom ilustračně, že je samozřejmě nějaká ta předoperační magnetická rezonance, intraoperační rezonance a pak se rekonstruuje CST, je ta základní motorická dráha, technologie, jak se to dělá. Anestezie musí být jasně definovaná. A v praxi to vypadá tak, že se teda stimuluje třeba v té resekční dutině, zaznamenáváme ten bod, do svalů na ruce jsou zapíchané jehličky, sleduje se odpověď a hledá se ten nejnižší práh té elektriky, znovu schválně to říkám takhle jednoduše, která vyvolá tady tu odpověď a porovnává se to. Zase tady spíš tohle beru jako ilustrační obrázky a ne ty nějaký detaily. Zase tady máme už odstraněnou velkou část nádoru, stimulujeme v resekční dutině a sledujeme odpovědi jednotlivých svalů. Tady ukázka třeba tady nádor zhoubný mozkový, ta dráha relativně daleko, s tím, že zaznamenáváme body, kde jsme na těch předoperačních nálezech, kde jsme stimulovali, a pak uděláme
magnetickou rezonanci během operace, tomu říkáme intraoperační magnetická rezonance, intraoperační ty dráhy a tady máme ty body a zase sledujeme vazbu mezi tou stimulací a tou dráhou. Jediný, co, nebojte se, nepůjdeme do této tabulky, ale když to je velmi blízko centru pro hypnóz, jako ten ukázka, tak dost velká část pacientů je těsně po operaci zhoršenou třeba hemiparézu, to znamená teda oslabení třeba i půlky těla nebo ruky, to by byla monoparéza, to je 36%, ale většina jich je těch deficitů jenom přechodných do měsíce a v této skupině jenom jeden pacient, takže 4% pacientů měli trvalý deficit, trvalé oslabení, v tom případě to byla končetina horní, myslím, že to byla pravá, ale ten pacient nakonec byl samostatný ve životě. Nebojte se, tohle přeskočíme. A co jenom k tomuhle si říct, tam jsme našli vazbu mezi tou elektrofyziologií a tou předoperační magnetickou rezonancí a dokonce tou intraoperační, ale zase nepůjdu do detailu a tady chci říct, je to všechno hezké, ta technologie nám pomáhá, můžu si to zobrazit i během té operace, ale je tam tolik limitů, tolik problémů třeba s artefakty, protože během té operace je otevřená hlava, je tam vzduch, může tam být trochu krve, že jenom v některých selektovaných případech se na to může člověk bez hlavy spolehnout. A zase se vracím k tomu, že je nejlepší kombinovat všechno dohromady. Takže ve většině případů plánovat, ano, ale během té operace použít i to, tu elektrofyziologii, protože to je velmi přínosné a je to pořád přesnější pro nás, abychom si to určili, ty vztahy. A teďka bych se dostal k druhé části a to je o tom, jestli se máme vracet po těch letech k operování takzvaně awake, to znamená operování při vědomí a ještě to zkombinovat s tím, že při vědomí s otevřenou hlavou s pacientem zajedem do magnetické rezonance. Je to jenom fikce, je to hračka, jenom že máme moc technologií a všechno chceme kombinovat, anebo otázka je, jestli to je v některých případech užitečnou kombinací. Zase k těm základním věcem, co my vyšetřujeme během operace při vědomí, je řeč, motorika, vyšetřujeme zorné pole, když je to potřeba. Vracím se k tomu mému oblíbenému Francouzovi, který tvrdí, že vyšetřuje kognici a psychologické procesy a málem i učení během té operace. To fakt dokáže jenom on. A do toho ještě teda mít takhle excelentní výsledky. Není to úplně, není moc škol, které to jsou schopné takhle dělat, takže je otázka, jak je moc tomhle přesný, ale tohle jsou ty základní tři, co my vyšetřujeme, když je potřeba při vědomí. Otázka, kdy to dělat, zejména u takzvaných nízkostupňových mozkových nádorů, který pomaličku prorůstají mozkem, ten pacient má třeba prognózu 5, 10, 15 let a je to blízko center funkčních a tam to má smysl. Někdy u epileptochirurgie, kdy se operuje pacient, který má záchvaty, kolegové neurologové dávají jedny tabletky, druhé tabletky, třetí tabletky a ten pacient má pořád záchvaty a buď to se najde to místo, odkud vychází záchvaty, a nebo se najde dokonce i víc ložisek a pak je diskuze o tom, jestli má smysl dělat nějaký resekční výkon. V jednotlivých případech to používáme u vysokostupňových mozkových nádorů, někdy u metastáz, někdy u kavernom, to je cévní anomálie, která je v mozku, která může zakrvácet a to krvácení může způsobit neurologický deficit. Takže někdy, když operujeme kavernom, tak taky bychom to mohli udělat při vědomí. Otázka je, jestli vůbec tyhle ložiska v dnešní době se mají operovat nebo ne, ale protože my pořád nemáme evidenci první třídy. Prostě, aby byla randomizovaná studie 1000 pacientů, nízkostupňový gliom, sledovaných 15-20 let, to není a nikdy nebude. Nikdy to nebude, protože to bude trošku skepse o tom, jak taky ta věda je.
To nikdo takovou studii není schopen zaplatit a zorganizovat. Kdyby to byla studie s nějakou chemoterapií, s nějakým ozařováním, s něčím speciálním, ano, možná. I tak je problém dělat studie s sledováním 15-20 let. Ale dneska jsou velmi dobrý studie kohortní, velký, tisícový soubory, kde se ukazuje, že když operujeme, tak zlepšujeme přežití, snížíme anebo oddálíme dobu do přechodu toho nádoru do zhoubného. A pokud samozřejmě operujeme bezpečně, tak zlepšíme kvalitu života pacienta. Jediná tady citace, těch citací je spousta, ale mně stejně nejvíce líbí práce tohle kolegy z Norska, Jákola, který udělal to, že v Norsku, když jste ve, kdyby to bylo u nás, tak když je člověk ve Jihočeském kraji, tak smí být operován jedině v Jihočeském kraji, a kdo je v Severočeském kraji, tak smí být operován jedině v Severočeském kraji. Takový to, že člověk si může vybrat svého lékaře, v takových zemích nefunguje a prostě oni jsou zavázáni v té dané části být operováni. Já si myslím, že k tomu bych se nechtěl, aby jsme se v České republice vraceli, to by bylo podle mě špatně, ale na druhou stranu, oni mají tu výhodu, že mohli dobře porovnat ty jednotlivé dva kraje, nebo ty oblasti Norska, protože v jedné oblasti nikdy neoperovali tento typ nádoru, maximálně do něj píchli, a v druhé oblasti byli co nejradikálnější stran resekcí. A měli dlouhé sledování, desetileté sledování, s tím, že jednoznačně tam, kde se operovalo, řekněme tomu nemocnice B, já samozřejmě vím, která to je, ale to se nemá říkat, tak ta prognóza těch pacientů byla jednoznačně lepší, než kde se neoperovalo. Ještě další výhoda je, že tak malý zemi, jako je Norsko, stran populace se dobře dohledávají, ty pacienti mají dobrý registry, takže tam nebylo tolik ztrát ve sledování. Takže tohle jsou jedny z nejlepších dat desetileté sledování, které nám říkají ano, operovat. Jak jsem říkal, co použít, už jsem tady mluvil o těch drahách, mluvil jsem o té funkční magnetické rezonanci, mluvil jsem o té navigaci, krátce jsem se zmínil i o té elektrofyziologii a teďka je to při vědomí ještě operování. A otázkou je, jestli všechny tyhle technologie na tom sále v tom běžném režimu se dají spojit. Další věc je, že zejména u těch nízkostupňových gliomů, tak ty se dají, jsou poznatelné na povrchu, ale v hloubi tu hranici poznat prakticky vůbec. Pomáhá nám trošku ta navigace, jak jsem říkal, ale během operace ta přesnost té navigace se ztrácí. Pak může pomáhat, pokud je člověk buď to 70 nebo 80 letý profesor a tvrdí, že všechno pozná, ale prostě jsou studie, že ne, že prostě tady tu technologickou pomoc potřebujeme, a proto je dobré u tomu pacientovi udělat to zobrazení mozku během operace. Jedna cesta byly takzvané intraoperační magnetické rezonance nízké síly, to bylo třeba 0,15 tesla, 0,24 tesla, s tím, že hlavní výhoda měla být, že ta rezonance je pojízdná, přijela k hlavě pacienta a vlastně se vyšetřil ten pacient tou nízkou, tou jednoduchou rezonancí. Nevýhoda je, že ty obrázky byly tak, jako by byla rezonance v 80. letech, byly zašuměný, ta kvalita obrazu nebyla příliš velká. Ta druhá cesta je magnetická rezonance klasické síly, což dneska je buď to 1,5 nebo u nás 3 tesla, normální vyšetření. Pak ještě jsou k tomu dvě základní strategie. Buď to ta magnetická rezonance je přímo na operačním sále neurochirurgickém, má to výhody, ale má to dramaticky moc nevýhod. Ta hlavní výhoda je, že samozřejmě je to u vás na sále, můžete si to použít úplně, kdy chcete. Ta hlavní nevýhoda je v tom, že když my operujeme, tak samozřejmě neděláme jenom pořád intraoperační magnetické rezonance a děláme řádově denně 2 až 4 intraoperační rezonance. Mít ten přístroj za několik desítek milionů na 2 až 4 vyšetření za den, to je hodně velký luxus. Jsou samozřejmě takový centra, ale problém je samozřejmě s tím financováním. Proto v dnešní době se nejčastěji razí koncept takový, že jako je u nás, že je magnetická rezonance
třeba vedle od sálu, kde tam probíhá vyšetřování standardních pacientů a jenom na to zobrazení během operace se tam přeruší provoz, vyčistí se tam místnost, vymění se tam vzduch, převeze se pacient na vyšetření magnetickou rezonancí, zobrazíme si to, co potřebujeme, vracíme se zpátky na sál a pokračujeme v operaci. Je to tak, samozřejmě asi ty nevýhody, ten systém taky má. Musí být o to lepší komunikaci s radiology, s kolegy, s laboranty, aby se to všechno připravilo, aby tam nebyly zdržení, aby tam nedošlo k nějaké infekčním komplikacím a podobně. Ale jinak obecně to má nejvíc výhod a ten poměr výhody, nevýhody jsou pro tento systém v současné době nejlepší. Další z toho intraoperačního zobrazení je využití 3D ultrazvuku. Je to technologie pro nás trošku méně přijímaná z toho důvodu, že ultrazvuk se používá v neurochirurgii desítky let, kdysi to byly takový zašuměný obrázky stran mozku, kde to použít třeba k hledání nějakých hlouběji uložených ložisek. Přeci jenom ten dnešní 3D ultrazvuk, ta technologie se zlepšila, může být s navigací spojená, neříkám, že to je špatně to používat. Je tam ještě jeden problém v tom, že my jsme hodně prostě fixovaní na rezonance před, během, po. A vlastně ten ultrazvuk se dělá jenom během. Já samozřejmě před operací, já si můžu dělat transkraniální Doppler nebo transkraniální ultrazvuk, ale nedělám to pro nádory. A v tu chvíli to je takové, jako že člověk se musí velmi to naučit, to jednorázové použití během té operace. Ale je to prostě jiná technologie, nemusí se s pacientem přijíždět a až další roky ukážou, co bude dominovat. Takže takhle to vypadá u nás, naše stará fotka, protože když ještě než se to začalo používat, pacient tady leží, převezem do rezonance, uvidíme za chvíli. A takhle to vypadá, když pacienta plánujeme na operaci při vědomí mozku. Dřív jsme ho nejdřív nechali uspat, dostal takzvanou laryngální masku, zajištění dýchacích cest. Lokální anestetikum je infiltrováno v místech takového to našeho svěráku, což je fixatér hlavy, aby se nám nepohla během operace. Naplánujeme si, tohle je růžice od navigačního přístroje, naplánujeme si, tady je ten nádor zaznačený, tady je řez kožní, všechno se zarouškuje, udělá se prostor pro vyšetření pacienta. Proč se může vůbec operovat mozek při vědomí, že ten samotný mozek nebolí, proto taky Hannibal Lecter mohl jíst ten mozek, takže to je možné, ale musíme zabránit samozřejmě nějakým bolestivým stimulům, což byla ta kůže, podkoží, blána kolem mozku, kolem kosti a tady je tohle tvrdá plena, obal kolem mozku, takže tam se taky dává anestetikum, tady je ten pacient. Kolega, který, tohle je ta laryngální maska, zajištění dýchacích cest, kterou tady má, že už ji odstranil tomu pacientovi, pak se s ním komunikuje, on se dívá na obrázky, pojmenovává nám obrázky třeba, diskutuje se o nějakých rodinných věcech, o jiných záležitostech a takhle se vyšetřuje během té operace. Nejdůležitější osoba během té operace je tadle, nikoliv ani já, ani mý kolegové operatéři. Tohle je logopedka, která právě toho pacienta má za úkol jednak uklidnit, připravit na ten výkon, vyšetřovat třeba tu řeč, pojmenovávání obrázku, vybavování slov, stavbu věty a tu soustředěnost, takže ta ho vyšetřuje toho pacienta. K tomu se dělají nějaké ty elektrofyziologické křivky. A tady to neděláme to popravdě řečeno až tak často. Tady máme jednotlivé oblasti označené, kde to vychází jako nádor a máme číslička a zaznamenáváme si, kde třeba je vyvolán záraz řeči nebo porucha porozumění. A víme, že prostě tudy ne, tudy nemůžeme. A takhle to vypadá. Během té resekce tohle je střední mozková tepna, kolem ní byl odstraněn nádor a zase tohle je na začátku, to se testuje, ale pro mě ještě důležitější je, co je během té resekce, jestli právě ty dráhy nepoškozují nějak významně a od toho tam je právě ta osoba, která vyšetřuje toho pacienta během výkonu. A ještě, abychom si to udělali složitější, tak s tím pacientem pak se zase, to bylo z doby, kdy jsme ho uspávali zpátky, pak vám ukážu, jak to děláme dneska. Zase tohle má zajištěné dýchací cesty, laryngální masku.
a přejíždíme s tím pacientem na zobrazení do magnetické rezonance, abychom viděli, jak velká resekce byla možná. Vyšetřím si pacienta v rezonanci v sálovém provozu a tady ho připravu na další fázi operace. Co děláme trochu jinak, že pacienty na tu magnetickou rezonanci, změnil se trošku algoritmus anesteziologický, a není ani potřeba ty pacienty znova uspat na to zobrazení během operace, dostávají lék dexmetomidin, kde pacient je takový jakoby zpomalený, ale komunikující, dobře dýchá a představte si to, ono to je jako náročný pro pacienta. Já sám, když člověk nad tím přemýšlí, jak by to zvládnul, má nemoc, má operaci, má otevřenou hlavu, někdo mu v tom mozku tam něco dělá, zkouší se. Mimochodem spousta těch pacientů na sebe řekne strašné věci a kdyby vyšetřovatelé potřebovali pomoc, tak jako tam bychom jako mohli taky rozšířit pole neurochirurgické, protože to, co všechno řeknou, ale my to radši nepublikujeme. A pak ještě v tomhle stavu s váma jede někdo do rezonance. Nevím, jestli někdo jste v rezonanci byli. Já osobně jsem byl jednou v rezonanci a všechny pacienty posílám na rezonanci, to jsou desítky pacientů, ale musím říct, že když jsem se tam sám šel lehnout do toho prostoru, ten zvuk a ještě jsem se něco bál, jako není to úplně zase tak jakoby nejpříjemnější věc. A teďka si to představte zkombinovat s tím, že máte otevřenou hlavu a tohle se dělá. Takže tady jak komunikuje ta logopedka s tím pacientem a dneska právě tímhle módem. On takhle... Filipe, slyšíte mě? Ano. Pojedeme teďka do magnetické rezonance. Tak s tím pacientem právě tak v tomhle stavu zajedeme do rezonance. Monitoruje se samozřejmě všechny základní funkce. Kontrolujeme si, jaká, tady to je trošku jako nepřímé EEG monitorování, dostává všechny ty léky a máme vyšetření novou magnetickou rezonanci a pokračujeme v operaci u pacienta, který jenom takhle nám tam pospává a buď to můžeme dál operovat, anebo skončíme a zavřeme. Další záležitost je ta, že v některých případech s těmito léky nemusíme už pacienta uspávat ani na začátku operace, jako v tomhle případě. To je ta navigace, kdy si registrujeme. Pacient normálně s okolím tam komunikuje. To jsou standardní příprava pacienta. Tady dostává to lokální anestetikum, příprava, aby tam byl prostor pro vyšetření toho pacienta a zase je to, tady si nám takhle leží a povídáme si s ním a připravujeme ho na tu operaci. Ne, ohledně ohromování čísel, tohle bylo jenom do konce roku 16, nějakých 2500 vyšetření s tou intraoperační magnetické rezonancí. A jenom proč říkám tohle číslo, chci ukázat, že tyhle operace při vědomí selektujeme jenom u části pacientů. A v této skupině to bylo 44 pacientů, 49 operací. Takže prostě to není pro každý případ hodné, je to jenom prostě další z modalit, kterou můžeme použít, ale ne, že bychom prostě zase u toho zůstávali jako jediného. Ta primárně onkologická indikace byla ve většině případů, tohle bylo z té epilepsie a tři kavernomy. Ono ne vždycky to zase tak dobře funguje, protože můžou tam být problémy. V celé skupině jsme měli třikrát problém vyšetřovat pacienta při vědomí s otevřenou hlavou. Jeden byl agitovaný, u jednoho byl problém, že poté odstranění té zajištění dýchacích stest hůře dýchal a byl tam otok mozku a jeden pacient byl tlakově nestabilní, takže to nemělo to rácio se pokoušet o tuhle část. Tu zobrazení intraoperační jsme dělali 32krát a v dost velkém procentu případů jsme pokračovali 9krát. Ale tohle je zase ukázka, jak to je kombinace všech technologií. To nejdůležitější, na základě čehož jsme třeba ukončili resekce,
Bylo to intraoperační klinické vyšetření tím logopedem, neurologem, anesteziologem, a to bylo 20x. Takže kombinujeme vše, ale zároveň musíme vidět pořád. Tohle je morfologie, podle intraoperační rezonance, tohle je funkce. Takže funkce je samozřejmě důležitější než obrázek. Tohle jsou nějaké komplikace. Většinou jsme blízko řečových center. Tady jsme měli 4 pacienty, kteří měli problémy s řečí pooperačně. Ve většině to poznala jenom ta logopedka, jeden středně těžkou lézi a pacienta s oslabením dolní končetiny. Ono to všechno něco stojí, prodlouží se ta operace, ale je to možné. Ta prodloužení v této skupině bylo 49 minut. Ta naše operace při vědomí trvá nějakých 4, 5, 6 hodin, všechno, když dohromady se dá od začátku. Ta část při vědomí, kdy testujeme toho pacienta, je řádově 2 až 3 hodiny. Delší dobu ten pacient nevydrží ten kontakt, aby s náma komunikoval, a pak už usíná, je unavený. Takže ta samotná při vědomí, vyšetřování řádově ty 3 hodiny, celý to může být 4 až 6 hodin, řekněme. A proto i to prodloužení 49 minut. Ano, je to prodloužení, ale v těch našich číslech nejsou to 10-minutové operace, takže pokud k tomu dobrý důvod je, tak to stojí za to. Jednou jsme měli problém s transferem pacienta, tohodle přivědomí, a to bylo to, že se vlastně došlo k dislokaci, posunutí té trubice, která nám zajišťovala dýchací cesty, musel se vrátit z té rezonance a vlastně udělat repozice tohodle. Dneska už vlastně tu rouru intubační nedáváme na tu rezonanci, takže tohle už bychom neměli mít. A v této skupině tam iniciálně infekce nebyla, pak z odloženě byla infekce. Dexmetomidin, to jsou ty léky, které byly právě, že to můžeme to intraoperační zobrazení udělat. Nějaký příklady. Tohle je příklad pacienta, který měl recidivující zhoubný nádor, kdy byla otázka, jestli vůbec to dělat při vědomí. To světle je to špatné. Tohle je intraoperační zobrazení, kde tohle je resekční dutina, tady je voz, který dáváme jako marker, a v grafickém obraze tam žádný zbytek nebyl, protože nedošlo ke zhoršení řeči, tak takhle vypadala kontrolní rezonance. Chtěl bych zdůraznit, že to bylo 2011, takže už starší případ. Nečekaně díky následné chemoterapii takhle to vypadalo po 38 měsících, to jsou jenom pooperační změny. A tohle bylo po 70 měsících, kde graficky nebyl nádor. Netvrdím, že ta naše operace toho pacienta vyléčila, ale kombinace radikálnější resekce plus trošku lepší genetické informace u tohohle strašného nádoru plus chemoterapie, radioterapie výrazně zlepšila prognózu toho pacienta. Tohle je jiný, taky záměrně starší pacient, 2011. Tohle světle je ten nízkostupňový nádor, ten pomaličku rostoucí nádor, který ten pacient měl jeden záchvat. A je to o té diskuzi, jestli kde budou řečová centra, nejspíš tady bude na to vyslovování, tady někde na to pochopení, musí to být všechno propojené, a jestli toto operovat. Relativně mladý pacient, 45 roků, takže s tím vším plánováním operace, s tím, že tohle je trošku ten intraoperační nepořádek, to je dutina, to černé je ten vosk, a to světlé byl malý zbyteček, který bylo možné odstranit ještě po té rezonanci. Takhle to vypadalo 2013 a takhle to vypadá v roce 2017. Dá se očekávat, že za další roky v této oblasti bude recidiva, ale jsme teďka 6 roků po operaci, jako 18. rok, a budeme pacienta dál sledovat, a pořád máme v záloze možnost třeba reoperace nebo ozáření nebo jiných technologií. Tady jen byla ukázka, tohle byl ten vosk, tohle byl ten zbyteček nádoru. Dneska se pouštíme i do takto extenzivních nádorů s tím, že mladá žena, tohle všechno zase zjednodušeně, tohle všechno světlé a tady tohle kropenaté, je všechno špatně, tady dokonce to je až po tu spojnici mezi mozkovými hemisférami. Děláme tam vyšetření, tady to je třeba perfúze průtoku mozku, tohle je spektroskopie, to nám říká o tom, jaký jsou metabolity v těch tkáních, a dokáže nám to trošku přiblížit, jestli to je spíš hodnější nebo horší nádor. A takhle to vypadá po operaci
těsně intraoperačně, tady jsou nějaké naše markry, tohle je resekční dutina, taky operace při vědomí, tohle je kontrola, abych 4 měsíce po operaci. A samozřejmě, já jsem jenom, my jsme tam složka té léčby. Je to komplexní léčba, tady je zbytek v té spojnici, takže ta pacientka byla na onkologické léčbě. Tohle je jediný pacient, kde jsme to dělali čistě pro hypnost. Tady tohle je ten závit mozkový, který nám řídí hypnost druhostranních končetin. Jedna operace byl pokus to dělat při vědomí, normálně s tou elektrofyziologií, ale v tomhle konkrétním případu ta intraoperační elektrofyziologie selhala, takže jsme v druhé době naplánovali operaci při vědomí a testovali jsme tu hypnost. To je ta pacientka, která má oslabenou tu dolní končetinu, ale je to mladá dáma, 38letá, s grafickým ostraným nádorem, chodí, nejezdí zatím na kole ještě, ale jinak je plně soběstačná. A možná jenom taky trošku o plasticitě mozku, že ne vždycky, když jsme zastavení tou funkcí, tak to znamená, že nebudeme už moc nikdy pokračovat. Takže to je takhle rozsáhlý nádor před první operací. Tohle je v oblasti spánkového laloku a tohle je v hlubokých strukturách takzvaná inzula. A to jsme plánovali také při vědomí. Abych to ukázal, takže tohle bylo v tom spánkovém laloku a tohle je ta hluboká. Podařilo se odstranit jenom to z toho spánkového laloku, to je bylo tady, a tohle všechno tady zůstalo v těch hlubších strukturách. Funkce se nám zhoršovala. Nechceme trofejní obrázek, chceme co nejlepšího pacienta, tak radši přerušená operace. Takhle to vypadalo těsně po operaci, takže to původně z toho spánkového laloku je pryč, tady se nám nafouklo jakoby zbytek v těch hlubokých strukturách, ale dalším sledováním se to takhle zvětšilo, naroste nádor, recidivoval za další 2 roky a neznamená to, že když jednou to nešlo, takže už nikdy nic, proto diskuze s pacientkou pokus o další resekci s tím, že ten mozek i v tom dospělém věku je částečně plastický a proto my testujeme tu funkci a ta funkce nám při té druhé operaci umožnila další resekci, tohle zase během té operace. To všechno světlé je pryč mimo tady tohle drobného rezidua. A takhle to vypadá v dalším sledování. Tohle starší obrázek z září 17, jenom ta je resekční dutina. Tohle mimochodem je artefakt od Svorkina, takové drobné cévě v hloubi, která začala krvácet a tam je riziko, když člověk je popaluje, tak aby se nedostal příliš hluboko, tak tam je radši taková droboučká svorka. A je to o tom, že neznamená to, že jednou a pak už nikdy nic, ale že díky plasticitě se můžeme i posunout dál. Takže závěrem, určitě ty dráhy, o kterých jsem hovořil, jsou strašně přínosné, je to hrozně hezké, zobrazujeme si to propojení, ale musíme mít na vědomí, že je to morfologické zobrazení, ty operace při vědomí a intraoperační zobrazení je možné a když máte nějakou zkušenost, tak to zorganizovat lze, ale to, co je samozřejmě nejdůležitější, je ta funkce. Funkce buď to vyšetřená při vědomí nebo funkce elektrofyziologicky vyšetřená a v dnešní neurochirurgii to nejde o to, že vždycky všechno odstranit, jde o to dělat co nejmenší neurologický deficit po operaci a nespůsobovat nějaké poškození. Co bylo zajímavé, že u těch velice složitě lokalizovaných nádorů dokonce jsme resekovali v 1/3 případů po tom zobrazení. A to úplně nejdůležitější není ten jeden operátor, buď to já nebo kolegové, ale to nejdůležitější je ten tým těch lidí, kteří se starají o pacienty. A proti některým zahraničním centrům pořád jsme relativně ten náš tým malý, ale to jsou úplně ty nejzákladnější osoby, samozřejmě neurochirurgové, neuroanestezie, neurolog, elektrofyziolog, logoped, psycholog, neuroradiolog a samozřejmě celý ten tým sesterský, předoperační, sestry sálový a péče pooperační. Bez toho týmu ten nějaký jeden z těch, co tam operuje, ten vůbec nemá šanci nic zvládnout. Takže nejdůležitější v současné době je týmová spolupráce a hlavně, aby ta jedna osoba si nemyslela to jeho ego, aby nebránil v tom, že musí pochopit, že ty další jsou taky strašně důležitý. A teprve, když se propojí ta práce toho celého týmu, takže máme šanci na nějaký dobrý výsledek u těch pacientů. Děkuji za pozornost.
Já za nás za všechny děkuji panu docentovi Netukovi a nyní je prostor pro vaše dotazy. Prosím, pokud nějaký máte, hlaste se o mikrofon. Tak, děkuji za hezkou přednášku, zajímavou, a chtěla jsem se zeptat, když je magnetická rezonance, vy zjistíte nádor a zjistíte, jestli je obyčejný, nebo jestli tam jsou už metastázy, nebo to zjistíte až při operaci mozku. A druhá otázka, když je celková anestezie u těch seniorů, jestli to nějak působí, myslím, negativně na jejich zdraví. Děkuji. Já děkuji. Na té rezonanci my s velkou už pravděpodobností víme, jestli je primární mozkový nádor, anebo sekundární, třeba, že to jsou metastázy. O tom, jestli tam je více ložisek, víme před operací z těch obrázků, takže právě to není v dnešní době tak, že by to bylo překvapení. Takže s velkou pravděpodobností, s nějakou pravděpodobností 95% minimálně, řekneme, jestli je primární mozkový nádor nebo sekundární, to by znamenalo metastáza. Počet zobrazitelný počet vidíme a podle toho plánujeme strategii. Obecně, pokud je tam více těch ložisek, tak spíš se uvažuje buď to o ozáření na gamanoži, to znamená radiochirurgie, fokální ozáření, anebo právě když to je rozsev velký, tak takzvaná paliativní radioterapie ozáření velké části mozku. Na druhou stranu i tam je nějaký vývoj, kde dřív jsme byli přesvědčeni o tom, když to je víc jak jedno ložisko, teďka se bavím o těch metastázách, tak raději neoperovat. Dneska jsou práce, že když to je do třech metastáz, je to chirurgicky zvládnutelné, takže to má benefit pro toho pacienta, ale strašně závisí ta lokalizace. Když to bude v hloubce uložené ložisko, tak pacienta, který má životní prognozu 6-12 měsíců, rozhodně nebudu vystavovat nějakým chirurgickým rizikům a budu radši zvažovat jiné technologie. U mladších pacientů to můžu zvážit a zase musí to být tak, že já dopředu musím predikovat, říct jak pacientovi, tak ale i tomu onkologovi, jaká očekávám rizika té operace. A prostě, když ty rizika jsou příliš velká, tak radši neoperovat. A dneska to můžu odhadnout samozřejmě z nějaký ze statistiky vlastní zkušenosti, ne pro konkrétního pacienta, ale můžu říct ano, tady očekávám rizika 1, 5, 10%. Jsou operace, kde bych mohl říct, že to rizika budou 30-40% a obzvlášť pokud by to byla metastáza, tak by to bylo neakceptovatelné. Bylo by to třeba akceptovatelné u nějakého malého nezhoubného mozkového nádoru v hloubce uloženého, častěji to bývá u dětské populace nebo mladí dospělí, tak tam můžu diskutovat o tom, jestli ta operace i takhle s vysokými riziky má smysl, protože ten mladší organismus má potenciál na rehabilitaci, třeba logopedickou péči, když jsme u té řeči, nebo stran hybnosti. Takže tohle všechno musím zvažovat. Takže to není tak, že bych během operace zjistil, jestli tam je víc ložisek, řeknu to dopředu. A druhá ta otázka v dnešní době ta anestezie samozřejmě významně jiná než dřív, takže že by to mělo nežádoucí efekt na ten mozek, to je to běžný dotaz, ale dneska už to tak není s těma protokolama, dneska třeba se už nedělá vůbec inhalační anestezie u těchto pacientů, dostávají jenom nitrožilní, ta je daleko šetrnější a já tady jsem, když je tato otázka, tak já jsem v takovém rodinném klinči, protože moje manželka je anesteziologka, původně z našeho sálu, takže já ani nemůžu tvrdit, že škodí v tomhle. Takže je to tak, že vždycky budem zvažovat dle věku pacienta, ano, ale ne rozhodně, že bych já mohl říct, to je anestezii, to zblbnul po anestezii. To jako je alibismus chirurgický, dneska to tak není. Něco jiného je, aby ten pacient celkově zvládnul tu operaci, jak se bude hojit ta rána, jaká bude ta rehabilitace. Takže samozřejmě tam musím být opatrnější s indikací a musím se dívat na ten biologický věk pacienta, rozhodně ne kalendářní. Shodou okolností nebude to mozek, ale teďka jsem včera jsem operoval dámu 83 letou s zúženou tepnou na krku, s tím, že ona za mnou přišla, opravdu čupr dáma, naprosto orientovaná, přesně všechno věděla o své nemoci a řekla, vy jste mě operoval vlevo tu tepnu před 8 lety, to si nemůžete pamatovat, a jsem říkal, no to fakt jako úplně si nepamatuju. A teďka se mě zvyšuje tady ta zúženina na postupních kontrolních vyšetřeních, až stolika vyjmenovala mě ty procenta, ta to znala dokonale a řekla, já si myslím, že jsem fit na tu operaci a chci tu operaci vpravo, nechci čekat na mrtvici.
A tam to je čistě preventivní výkon. Utek jsem trošku někam jinam, ale preventivní výkon a jenom tam demonstruju, že prostě tak dáma včera byla operovaná, dneska chodí a teďka se mě ptala ráno, když jsem byl na vizitě, jestli může v sobotu nebo v neděli domů. Takže prostě dneska to je samozřejmě o tom biologickém věku, o dalších nemocech a stejně tak může být zničený nemocný 40, 50 a může být jako takhle starší osoba. Takže nedíval bych se vůbec na kalendářní věk a vzhledem k manželce nemůžu to schazovat na anestezii. První. Já jsem se chtěla zeptat na hypnozu. Používá se hypnoza, když někdo nevydrží nebo nepřežije to anestezii, nebo v jakých případech je to možné? To je zajímavá otázka. Ono to není tak, že by nepřežil tu samotnou anestezii. My to nepoužíváme vůbec. Můžu říct zcela otevřeně, moje zkušenost je nula. Teďka jsme měli kolegyni v Lyonu a tam právě dělají awake operace mozku, ty operace při vědomí v hypnóze. Jsou to jednotlivý případy, ale je to teda vzácná záležitost, ale já s tím zkušenost nemám, ale zase dneska ta anestezie je dosti šetrná, takže my ne, existuje to, ale nepoužíváme. Děkujeme za moc krásný up-to-date přehled s tím, co je teďka možné. Moje otázka samozřejmě na závěr k tomu teamwork, který je nastále naprosto za těchto okolností up to date neurochirurgické intervence nutný. Moje otázka zní, vaše škola, ještě kterou já pamatuju, se odvíjela od Vinohradské chirurgie profesora Poláka. Profesor Kunz byl vlastně žák a řada dalších ve Střešovicích chirurgie na Vinohradech. A ty nám vždycky říkali, dobrý na vyšetření, podívat se. A moje otázka zní, děláte taky za případ nutnosti peroperační rychlou biopsii, která může zásadně pomoct? To je moje konkrétní otázka. Takzvanou rychlou histologii děláme, zejména v těch případech, kdy si člověk není jistý tím nálezem. Pomáhá nám to, děláme to běžně a zejména k tomu, abychom se rozhodli, jak budeme agresivní, jestli to je ještě nezhoubný nádor nebo už zhoubný nádor a podle toho můžeme upravovat tu strategii. Na druhou stranu, dneska o té definitivní histologii nechceme jenom ten typ nádoru, ale chceme i genetické informace a další detailní informace. Takže musím vědět, co můžu očekávat, aspoň v našich podmínkách, co očekávám o té rychlé, kterou dělám. Za prvé je to nádor, nenádor odpověď. Primární mozkový nádor, sekundární nádor, ty stupně to už je tak složité, že jakoby ta spolehlivost není příliš velká, ale můžu zvažovat takzvaný nízkostupňový nebo vysokostupňový mozkový nádor, takže z těchto důvodů to děláme. Děláme to i u biopsí, ale zase v té praxi člověk nemůže očekávat, že dostane úplně všechny ty informace, ale určitě v zadní jámě lební děláme naprosto rutinně, abychom odhalili jednotlivé podtypy, takže pravidelně ano, s uvážením, co o té, jakou mám klinickou otázku a co můžu očekávat. Takže ano, běžně. Děkuji. Dobrý den, Pavel Ondroušek. Vy jste nám tady ukazoval některé obrázky, kde ty nádory, které se odstraňovaly, byly poměrně velké. A já bych se chtěl zeptat, když takový velký nádor odstraníte, co v té lebce, v té hlavě zůstane? Jestli tam prostor vyplněný něčím, nebo mozek se rozšíří, nebo jak to tam vypadá potom? Děkuji. Jednak primárně ten okolní mozek je zatlačen tím nádorem, takže když se mu povolí ten tlak, tak se částečně vrátí na to místo. A samozřejmě zbytek je ta, kde se odstraní ten nádor, tak se to vyplní mozkomíšním okem, když to je větší resekce, to byly takový ty úplně světlý dutiny. Takže částečně mozek zpátky plus mozkomíšní mok. Mozkomíšní mok máme v komorovém systému. Dostanou se vlastně nad tu plochu, kde máme. Tak já sejdu z lávky. Omlouvám se, asi máme technické potíže a bohužel slyšíme i přednášku z vedlejšího sálu. Tak můžeme to kombinovat, jestli sejdem z lávky nebo nesejdem, ale vyplní se to primárně tím mozkomíšním okem. Děkujeme a máme další dotaz.
Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, kam ještě moderní technologie posunou vlastně celou neurochirurgii a jestli třeba hologramy, jsem viděl nějaká holografická zobrazení mozku přímo při operaci, kdy měl doktor na sobě brýle, jestli to bude možné, nebo co si o tom myslíte? Co se posune, jak to předoperační, tak třeba bude další posun jistě v té předoperační diagnostice. Zpřesní se to vyšetřování metabolismu mozku, zpřesní se ty dráhy, ty všechny informace budou přesnější a povede to ne, že by se neoperovalo, ale s daleko více informacema a ve větším spektru pacientů budeme vědět, kdy jenom zeptat, sledovat a třeba neintervenovat. Hologramy v praxi ne, zatím realitu, nevím, jestli to uchytí. Určitě jsou dneska třeba, že operujeme podle 3D modelů a je to takový o tom, že jsou vojenské hlavně experimenty, třeba operování na dálku, samozřejmě pro vojáky to zajímá, jestli můžeme ovládat sál někde jinde a tam říkat, co a jak dělat. A tam je ještě ta složka, že prostě bude to zobrazení daleko lepší nejen pro to operátora, ale pro to okolí, pro to učení. A dneska jsou postupné novinky, tam nejsou převraty, ale třeba i stran mikroskopů je čím dál víc teďka, budu to říkat jednoduše, chirurgicky barviček, jak já si obarvím tu mozkovou tkáň, třeba kde je ten nádor, kam se to propaguje. To určitě se bude rozvíjet. Jsou tam další technologie, které nám lépe zobrazí prokrvení toho mozku během té operace, takže tohle bude. Bude víc funkčních výkonů, víc jenom odběrů vzorků, co určitě bychom chtěli, aby lépe fungovala třeba chemoterapie do resekční dutiny. To se testuje, dá se říct, asi desítky let, ale žádný jako převrat tam dramatický není. Ale věřím, že u těch nejzhoubnějších nádorů, kde my opravdu jenom trochu pomáháme, tak to není tak, že bych si myslel, že se to přestane operovat. S tím já nesouhlasím. V tom máme trošku spor s profesorem Benešem, protože ten tvrdí, že se to přestane operovat. Já tvrdím, že ne, ale bude to kombinace. Nikdy ta operativa tyhle pacienty nevyléčí a bude třeba lepší kombinace něco lepšího do té dutiny, bude třeba genová terapie lepší. My jsme byli ve dvou nebo třech randomizovaných studiích přímo na genovou terapii na rezidua nádru. Bohužel nikdy v té studie třetí fáze, takové ty studie, které už mají prokázat ten efekt, tak nevyšly nějak výrazně příznivě. Obvykle vyjdou tak, že je trošku prodloužen život pacienta, ale zvýší se komplikace. Takže tam věřím, že tam bude složka ta chirurgická, co nejvíc toho materiálu a hlavně podle té genetické informace to nebude jedna chemoterapie pro všechny. Bude to podle těch genetických informací něco konkrétního pro to daného pacienta. Teprve, když se udělá pořádný koktejl a dobrý koktejl, tak to bude zabírat lépe než v současné době. Takže tohle bude jako ty změny v tom a bude to teda méně té hrubé operativy, víc genetiky a víc kombinované multimodální léčby. Děkuji. Máte někdo další dotaz? Jsem se len spýtať, vy jste vzpomínali, že záleží VR na zpracování zvuku. A teda, že či určitý způsob... Děkuji moc krát za vynikající přednášku a chci se zeptat, v případě, že dojde k poranění mozku, třeba u military person, že jo, u vojáků a tak dále, kdy tam vznikne prostě traumatic brain injury, je možný, nebo máte zkušenosti s tím, nebo jestli se to někde ve světě praktikuje, že se prostě odstraní se ta kost a dá se tam plastik, implant prostě na tu lebku? Jo. To se dělá v traumatologii relativně často, může to být samozřejmě to vojenské nějaké traumata, tak i běžná traumata, s kterými si setkáváme tady. Jeden v té traumatologické neurochirurgii, ta je taková víc chirurgická, víc všeobecně chirurgická, víc taková mechanistická a zejména my tam můžeme měnit tlaky v hlavě, uvolňovat ten tlak, takže dělá se monitorování třeba nitrolebního tlaku, dělá se samozřejmě grafické vyšetření a pokud k tomu je buď to klinický obraz nebo grafický obraz, tak se odklápí ta kost, to už jsou výkony, které dělali dávno kolegové a je to tak, že se třeba odstraní ta kost, aby se snížil ten tlak, někdy ta kost se buď to může
zmrazit, nebo může se implantovat do podkoží, na břiše, a nebo další možností je, že s odstupem času, po týdnech, měsících a dle stavu pacienta se pak ta kost vrací zpátky, ne těsně za den, za týden, prostě to jsou týdny až měsíce, a buď to se vrací ta vlastní kost, anebo se dělají 3D implantáty na míru z nejrůznějších materiálů, buď to z umělých materiálů právě, polymetylmetakrylát, nebo z hydroxyapatitu, a pak se to vrací ta kost. Mimochodem, ono by se mohlo zdát, že po tom, co ten pacient prožije veškeré to trauma a nějak se zotaví, takže to navrácení té kosti už je triviální záležitost, ale ono to ve skutečnosti tak není. I dle těch našich výsledků, tak studií, to jsou operace relativně riskantní, protože když to řeknu velmi zjednoduše, ten pacient už má nějak poškozený mozek, je to velmi rozsáhlá operace a člověk to vždycky musí zvažovat. Jedna z věcí, k čemu dojde po těžkém úrazu, je atrofie mozku. A ten mozek, když má, ten pacient nemá tu kost, tak je jakoby zapadlý, je v hloubce. A je vždycky diskuze o tom, v které fázi dělat v úzovkách sexy 3D implantát, aby ten pacient byl kosmeticky co nejhezčí, a nebo jestli udělat vlastnoruční implantáci, vymodelovat víc podle toho mozku. Ono to má oboje svoje pro a proti. Samozřejmě ta kosmetika je jedna záležitost, ale druhá věc je, že když se to dělá se úplně optimální a pod tím je hodně atrofický mozek, tak nám tam vzniká strašně moc mrtvého prostoru. A v tomhle případě se nevyplní mozkomíšním okem, protože to je pod blánama, a je tam větší riziko třeba po operačního krvácení, infekce a dalších záležitostí. Takže to jsou dost složité situace, vždycky to závisí na stavu, věku pacienta a na rozsahu té kosti. Když to bude mladá osoba a bude to třeba v oblasti natočnicové oblouky, kořenosu, opravdu hodně estetická záležitost, tak tam se bude maximálně snažit udělat třeba ten 3D implantát. Děláme to ne bez hlavy, ale bez problému můžeme, když máme ten merit. Na druhou stranu nechci, aby to vyznělo tak, že každý by měl mít tenhle 3D implantát na míru. Děkuji vám za vaše dotazy. Bohužel čas se nám nachýlil ke konci a už nemáme prostor pro další. Já bych vám chtěla poděkovat za pozornost a zároveň se omluvit za vzniklé technické potíže. A na závěr bych si vás ještě dovolila pozvat na naše internetové stránky www.týdenmozku.cz, kde najdete kompletní program. Děkuji a mějte se hezky. Naschledanou.